Blíží se prázdniny a slunečné počasí láká ven. Dětská hřiště jsou plná výskajících dětí. Jsou ale hřiště pro děti bezpečná? Právě na toto téma uspořádala nadace ČES v úterý 2. června 2009 tiskovou konferenci, na které znovu upozornila na problematiku dětských úrazů na hřištích. Z toho celkového počtu kolem 30 tisíc dětských úrazů počítáme s 9%. Že se stanou skutečně na dětských hřištích. Když jsme se rozhodovali před těma 5 lety, jaké projekty budou hlavním pilířem nadace, řekli jsme si, že by to měl být projekt, který bude zároveň skloubeným několika dobrých věcí dohromady. V případě oranžových hřiští jsou to děti, je to sport a jsou to i rodiče, kteří se o ty děti musí na tom hřišti starat. Soňa Křítková, místopředsedkyně správní rady nadace ČES, představila internetové stránky www.česregionum.cz, kde rodiče najdou seznam 144 upravených dětských a sportovních tzv. Oranžových hřišť, včetně kontaktů, fotografií a pozvánek na zajímavé akce, kde si děti mohou bezpečně hrát. To hřiště tady vypadalo hrozně. Takže to tady jako hodně pěkně předělali. Je to opravdu pro ty děcka i pro nás takový relax, super. Mně se nejvíc líbí klouzačka. Pro maminky a tatínky, které mají oranžové hřiště daleko, je připraven i malý test bezpečnosti, s jehož pomocí mohou ohodnotit kvalitu svého nejbližšího hřiště. Cílem nadace je bezpečně podporovat rozvoj kreativity, motoriky a pohybového aparátu dětí a mládeže. Na oranžových hřištích mohou děti hrát volejbal, košíkovou, tenis nebo malou kopanou, ale také jezdit na inlinech, hrát boču a petank nebo v zimě bruslit. V úterý odpoledne se přišlo hrát a bavit se na oranžové hřiště v Praze 13 spoustu dětí z blízkého okolí. Změřit své síly v netradičních disciplínách přišli i ratolisti známých osobností v doprovodu svých rodičů. Protože jsem ta generace, která má zkušenosti s těma betonovými hřištěma a s těma zeměkoulema a s železnýma houpačkama, tak spatřuji v tomhletom jakoby úžasný benefit dnešní doby a líbí se mi to. Když taková podpora dětských hřišť bude, tak to bude úplně úspěch a bude to fajn, když to bude vznikat po celé České republice. Skupina ČES je dlouhodobým partnerem společensky prospěšných organizací a projektů v regionech, kde působí. Přispívá do zdravotnictví, sociální péče, vzdělávání, kultury, sportu i životního prostředí. Do obnovy a výstavby dětských sportovních hřišť investovala za 6 let více než 200 milionů korun.